je tady jedno seriózní téma, o kterém si spolu musíme vážně popovídat. Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars. Ano, další video z Brawl Stars, ale dneska k němu vůbec nebudeme potřebovat hru. Dneska to bude totiž čistě povídací video. No a jelikož dnešní video bude takový dost pochmurný, takový dost nehezký, nebude tady tak dobrá atmoška jako běžně, tak si tu dobrou atmošku musíme nahodit rychle teďka, že jo? A k té dobré atmošce já nebudu potřebovat jediný slovo z téhle papuly, protože vy mě budete chápat naprosto přesně. Je mi úplně jasný, že spousta z vás očekávala tenhle ten klip. Ten vám ale nepustím, ten už znáte nazpaměť. A tak vám pustím tenhle ten klip. Dobrý, já jsem měl jenom trošku nutkání vám o svém merči ještě trošku říct, protože se blíží Vánoce a měl bych pak výčitky svědomí, že jsem vám svůj dokonalý merč nepředstavil. Dneska tady pro vás tady mám 10 věcí, které mě nejvíc štvou v Brawl Stars. Ještě bych chtěl dodat, že věřím, že spousta z vás, co koukáte právě na tohle video, už Brawl Stars vůbec nehrajete. Buď ho třeba máte nainstalovaný v telefonu a prostě na ně nechodíte, anebo ho už vůbec nemáte nainstalovaný v telefonu. Je to normální, hry umírají, stejně tak jako youtubeři. Pojďme se rovnou vrhnout na věc první. Může mi někdo vysvětlit, proč je Brawl Stars tak šíleně náročný, co se týče internetu? Může mi někdo vysvětlit, proč? Já bych pochopil, kdyby to byla nějaká věc, se kterou by měl speciálně jako Supercell, jakožto developer problém. Ale já jsem člověk, co hrál Heyday, já jsem člověk, co hrál Boom Beach, Clash of Clans, všechny tyhle ty výše jmenované hry nikdy neměly problém s tím, že byste si nemohli zahrát bez připojení k internetu. Co? Ne. Co? Všechny tyhle ty hry si prostě můžete zahrát v klidu přes vaši Wi-Fi. U Clash Royale je to takový trošičku sporný, tam to občas trošku zablbne, ale Brawl Stars to je expert ve své kategorii, to je něco neskutečného. A Brawl Staru je úplně jedno, že jsem si pořídil nový internet, že jsem napojený na optiku 300x300, ne, vyloučeno, vy si prostě přes tu Wi-Fi-nu nikdy tuhle hru nezahrajete. A pokud, tak možná prvních 30 sekund a pak vás tohle to znamínko mě zastaví a při nejlepším i vyhodí ze hry. Je skvělý tlačítko, který ocení kterýkoliv youtuber, který kdy točil Brawl Stars. Včetně mě. Já jsem za tohle tlačítko šíleně rád. Ale proč nesplňuje svoji úplnou funkci, to jsem taky v životě nepochopil. To, že vám tohle tlačítko umožňuje si vypnout všechny příchozí invity do her, je snad všem úplně jasný. To, co si ale většina lidí, včetně koukám Supercell týmu, asi úplně neuvědomuje, je to, že to tlačítko nesplňuje tak skvělou funkci jako tlačítko na vypnutí hudby a sound efektů ze hry. Protože když si vypnete hudbu nebo sound effect ze hry, a pak vám ta hra spadne nebo si ji vypnete a půjdete si ji za 20 minut, klidně za 2 minuty zahrát znova, tak ta hudba pořád nebude slyšet. Ale to Do Not Disturb tlačítko se mezičase zase vypne a vy opět musíte jít do toho nastavení a zapnout si ho. A je to šíleně otravný a když to pak děláte vícekrát za den, tak už se vám pak trošičku skutečně kouří z hlavy. Na druhou stranu ale naprosto chápu, že tohle je věc, která nikoho z vás ještě v Brawl Stars trápit nemusela. Tenhle ten bod byl čistě tak jako na odreagování. Teďka přijdou trošičku závažnější témata. Tohle je jedna z věcí, která mě na Brawl Stars štve a vadí úplně, ale fakt jakože úplně nejvíc, až jsem si musel bouchnout do stolu. V klidu si hrajete Brawl Stars, zrovna máte nějaké měsíc, kdy vás to chytlo, nahrajete si pár set, nebo třeba i pár tisíc pohárů za tu jednu sezónu, za ten jeden měsíc, a pak přijde Supercell a řekne ty pohárky si bereme zpátky. A nechají vás propadnout. Hráči, co mají třeba i nad 25 tisíc nebo 22 tisíc pohárků, ty už to pak stahuje v řádech i pár tisíců dolů s těma pohárkama. A je to jedna z těch nejhorších věcí, která byla v téhle hře zavedena. Pojďme trošičku přeskočit na bod čtvrtý, protože se už se pojí s bodem třetím. Věc, kterou jsem nepochopil a kterou společně se mnou nepochopilo taky hrozně moc dalších hráčů, bylo to, proč několik měsíců zpátky, když zvyšovali ranky postav z 20 na 35, tak proč současně s tím zvedli Trophy Road odměny na 50 000 pohárků.
Pozor, na tom zvyšování ty trofy roady mi nebylo nic špatného. Konec konců, proč nehrát Brawl Stars klidně až do 100 000 pohárků, jestli vás to baví. Ale věc, která je úplně fakt, ale jako úplně špatně, je právě ten bod třetí, to padání těch pohárků po sezóně. Věděli jste třeba to, že i po několika měsících, co oni natáhli tu trofy road, ve hře ještě neexistuje jediný člověk, který by došel na její konec, člověk, který by měl 50 000 pohárků. A víte asi, čím to je? No správně, je to třetím bodem, padáním po sezóně. Neexistuje věc, která by byla víc demotivující než to, když se dostanete na určitý počet pohárků, na který jste se chtěli dostat, a následný zjištění, že už vlastně na těch pohárcích nejste, protože začala nová sezóna. Já nevidím jediný důvod v tom, proč bych měl bojovat o pohárky, který už jsem si dávno vybojoval. A za mě je celý ten systém šíleně, ale fakt šíleně špatně. Schválně mi prosím napište, co si zrovna o tomhle tom bodě myslíte vy. Bod pátý. Tenhle ten bod je zase, aby jsme se trošičku odreagovali, aby jsme tady načnuli nějaký téma, který úplně nezasáhne všechny, ale třeba mě, jakožto lídra klanu. Věřím, že je mezi váma spousta z vás, která si kdy založila nějaký svůj vlastní klan, byli jste v Brawl Stars lídrem nějakého klubu, ne klanu, pardon. A jsem si skoro jistý, že jste se setkali s momentem, kdy jste potřebovali někoho vyhodit z klanu a bylo to naprostý peklo. Já vám přiblížím moji situaci. Určitě jste viděli nedávný video, kde jsem založil nový klub Brawl Stars. Ten klub je boží. Všem doporučuji, abyste se připojili, pokud už není plnej. Ale před tím klubem byl starší klub, kterýho jsem se musel zbavit, nebo alespoň jsem cítil tu potřebu se toho zbavit a chtěl jsem tam prostě jít a jako lídr, jako prezident to všechno vykikovat, aby prostě ten klan zaniknul a aby bez mýho vedení nepokračoval nějakou třeba špatnou cestou. Jenže ten klan byl úplně plný lidí a nějaký lidi byli taky povýšený třeba, že jo? Byli to viceprezidenti a to je pak teprve seriózní problém. Samozřejmě, než jsem všechny vykikoval, tak jsem jim do inboxu napsal, hele lidi, čau, založil jsem novej klan, tak se tam připojte, jste všichni srdečně zvaný. Ale potom to kikování bylo jedno velký peklo, protože vy, když chcete v Brawl Stars klubu někoho kiknout, tak ho nejdřív musíte demoutnout, pak pokud je to teda viceprezident, ho musíte demoutnout ještě jednou a až potom ho můžete kiknout a proces kikování jednoho člověka, který je viceprezident, vám může zabrat fakt jako několik sekund, a vy si říkáte, několik sekund, ale když je klub fakt plný hráčů a vy ten klub chcete vyčistit, tak je to věc, která vám taky může dost lézt na mozek. Pojďme zpátky k nějakým vážnějším problémům, která tahle hra obnáší, bod šestý. Nevím, jestli jste čekali, jestli tady o téhle věci budu mluvit, možná jste to někteří poznali už úplně od začátku, že tady s tím bude problém, protože jsem pár videí zpátky vydal video, kde jste si dost stěžovali, kde se strhla taková dost jako velká lavina komentářů o tom, proč nemám nahráno nic z Brawl Passu, však je to úplně skvělý, proč jsem jenom tady, zatímco tenhle ten youtuber je už tamhle na konci. A moje odpověď je více než jednoduchá, už mě to prostě nebaví. Tenhle ten bod šestý Brawl Pass se taky dost pojí s bodem sedmým, což jsem označil jako... O tom si tady teďka společně trošičku popovídáme. Brawl Pass a questy v něm jsou neskutečně repetitivní, neboli opakující se věc, která mě už šíleně leze na mozek. A pokud si dobře vzpomínám, tak jsem o Brawl Passu už ne tak úplně hezky mluvil v moment, kdy ho představili a měl jsem trošičku pochyby, co to s tou hrou udělá. Jak mám teďka dělat openingy? Já prostě vždycky, že ho tam vlezu s 20 tiketama. Z toho jsem upřímně docela smutný, protože já nevím, jak teďka budu chystat openingy pro vás, dámy a pánové. A takhle zpětně vnímám přidání Brawl Passu do hry jako největší chybu, největší, nejhorší věc, co tu hru mohlo potkat. Ano, máte tady širokou škálu výhod, který si za relativně v pohodě peníze můžete pořídit, ale pořád je to něco, co vás stojí peníze. Když Brawl Pass přidali do hry, tak samozřejmě lidi se rozdělili na dva tábory. Jeden tábor říkal, hele, je to totálně super, máme tady něco novýho, můžeme hrát questy a těch 120 korun nám jako absolutně nevadí. A pak tady byl ten tábor lidí, kteří si řekli, OK, nějaký věci navíc, ale už za to zase musím platit reálnýma penězma. A ten největší problém na Brawl Passu jsou questy, protože jsou pořád o tom samém. Když tady byla první sezóna, tak jsem si to ještě splnil a říkal jsem si, hele, dobrý, byly z toho hrozně fajn videa, byla to docela zábava i to plnit, protože to bylo něco novýho v té hře. Druhá sezóna, všechny ty questy se opakovaly a prakticky jste dělali pořád to samý, jenom pro nějakých pár itemů navíc. Tady musím uznat, že Brawl Pass je neskutečně výhodná věc za ty peníze, ale musím to říct znova, je to furt to samý od začátku. Sezóna třetí už bylo něco, co už jsem psychicky nezvládl. Podíval jsem se na to, podíval jsem se na ten Brawl Pass a řekl jsem si tak a tady končím.
tohle to už prostě dělat nebudu. Podívejte se, teď fakt chci, abyste se nad tím zamysleli. Kolikrát už jste od začátku Brawl Passu, co ho přidali do hry, plnili quest typu zabij tolik a tolik enemáků s touhle a touhle postavou, nebo udělej takovouhle a takovou damage s touhle a touhle postavou, nebo vyhýluj tolik a tolik HP v tomhle a tomhle eventu. A je to furt to samý dokola do úplného zbláznění. Chápu, že se to nedá tak moc obměňovat, tady prostě není 100 různých věcí, které můžou do těch questů zavést. Chápu, že se holt jako uchytili na tohle, což relativně funguje. A jak jsem říkal, bod 7, pay to win, tam mi prostě šíleně vadí to, že kdybyste měli dva kámoše a jeden z nich by si mohl dovolit platit 120 Kč měsíčně za pás a druhý z nich by si to dovolit nemohl, tak ten kámoš, co by si ten Brawl Pass kupoval, by mu utekl neskutečnou rychlost. Sice ano, 120 Kč, teď to není nic hroznýho, za to máte jedno kino, že jo? Ale hej, Brawl Stars hrajou děti a prostě nemůžete tahat 120 Kč měsíčně z dětí jenom proto, aby měli nějaký výhody ve hře. Je to prostě špatně a Brawl Stars bylo celkově vždycky pay to win. Vždycky jste mi psali do komentářů, že vy třeba hrajete Brawl Stars rok a půl, teďka že jo, už i dva roky a třeba nemáte žádnou legendárku nebo máte jenom jednu a zase vám chybí hrozně moc karet. Pokud prostě do té hry nedáváte peníze, tak z té hry máte jedno velký hovno. Bod 8. Měna, kterou jsem nikdy moc nepochopil. Chápu, že je to něco, co má tu hru určitým způsobem ozvláštnit, jsou tam za to nějaký speciální skiny, ale i přesto, že už je to ve hře určitě něco přes rok, tak v tom pořád nevidím absolutně žádný smysl a pojí si to jenom se špatnýma věcma. Pokud chcete získat starpointy, tak je třeba získáte právě po resetu sezóny a to je reset sezóny. Nebo hrajete powerplay, což je věc, která je nejlepší na sbírání starpointů, ale pokud v ní nejste úplně nejlepší na světě a nedostanete se prostě do toho topu, tak z toho stejně máte odměny úplně napřed. Jediná za mě super věc, kdy můžete sbírat starpointy, je upgradeování postav. Ale pak se podíváte do toho shopu a vidíte tam ten skin za 50 000 starpointů. Kámo, tahle měna je tak o ničem. Proč? Dostáváme se na bod 9. Opět, tohle je něco, co tady mám tak jako ještě na odlehčení, na takový chill. A já jsem si 100% jistý, že jste se někdy setkali s tím, že jste se s Mortisem zasekli ve zdi a nebo šel někam, kam jít neměl, anebo prostě Bibina promáchla vaším enemákem, i když stálo jako fakt přesně před váma. Tak tohle jsou věci, které jako nejsou úplně super. A pak jsem si do tohohle seznamu sepsal bugy, což je normální. Naštěstí se Supercell o takový ty nejhorší bugy, které se v té hře objevily, stará a čistí je, takže jako v pohodě, ale chtěl jsem to sem uvést, abych to měl kompletní. A bod 10, poslední. A myslím si, že tohle to můžete říct úplně u jakýkoliv hry, pokud jste ve 12 letech vyrůstali na Minecraftu, tak jsem si 100% jistý, že už o Minecraftu taky můžete říct, že to není to, co bylo dřív. 1.7.2, přidaný koně, poslední verze, která stála za to, rozumím tomu. To stejný jsem schopný říct o Brawl Stars, protože jsem člověk, co hraje od vlastně úplného jako globálního vydání a už to prostě není to, co to bylo, já nejsem člověk, co se jako chce přetvařovat. A proto Brawl Stars natáčím jenom v moment, kdy na ně mám chuť, což, jak můžete vidět, se stává míň a míň často. A je to věc, se kterou jsem s váma chtěl být naprosto upřímnej a proto jste si už určitě všimli, že videí z Brawl Stars vychází míň a míň. Neříkám, že s tou hrou úplně končím, ale rozhodně budu muset nahodit trošičku jako jiný tempo a jinou frekvenci vydávání těch videí z té hry, protože už to prostě necítím tak, jak jsem to cítil dřív. Jak říkám, myslím si, že to je normální, myslím si, že to je něco, co chápete, určitě, že to taky spousta z vás takhle cítí a to je asi z dnešního videa k tomu, co jsem chtěl říct, úplně všechno. Já vám moc krát děkuji, že jste se koukali. Pokud jste souhlasili s tím, co tady v dnešním videu zaznělo, rozhodně mi tam pleskněte like. Pokud jste nesouhlasili s tím, co v dnešním videu zaznělo, tak mi tam pleskněte like ještě jeden. Do komentáře mi napište to, s čím jste třeba nesouhlasili. Rozhodně mi přihlašte odběr, protože si jedeme pro 200 000 odběratelů. A jo, tohle je z mýho dnešního velice, velice upřímného videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Třeba u videa z Brawl Stars. Ahoj!